paní Pásnicovou, dobrý den. Takže no, tak ráno čo, Michal Šurana, Jukka, Mnické, Matí, Trojka, takže stojí to mnoho ještě čeku, kakým, a Michal Šuran, plně tam ještě, Miloš Štapalová za ním a je tam ova trojka, Dominik, ten tam by trošku pěstí. No a Michal tam teďka trošičku prokaučoval zatáčku, takže se tam Miloš předtím páčil, nakonec se panel Michal Šuran, jedná, Michal Šuran se tam natáčil a je na jednice, no a ještě se obolo tu jedničku, Michal Šuran, Štěček, Michal Šuran, nakonec uhájil.